Čau diváci, vítejte u nového dílu Zoomu. I když to tak momentálně nevypadá, zima už je v plném proudu a zimní radovánky dopadly již na naší redakci. V pátek 25. ledna se na Šacberku u Jihlavy naše redaktorka Lenka Michálková zúčastnila lyžařských závodů pro politiky a novináře. K naší velké radosti si v novinářské sekci dojela pro zlato. Minulý rok jsme tu porazili Hit Radio Vysočina, tak se pojďte podívat, jak si povedeme dneska. Lenka Michálková, 89 Kulturní magazín Zoom. Počasí bylo o malinko horší. Sjezdovka stejně kvalitní jako loni, fantastická, metr technického sněhu poprášený 10 cm a prašenou perfektně upravenou na Manchester Dam. Závodníků krapet víc, bezvadný výkony, krásný hecování, nikomu se nic nestalo, panu zaplať, to je taky důležitý výsledek, vzhledem, že moc hezký výkony, no a kombinace nová přátelství, nový kontakty a to, že jdeme republice, samozřejmě je zatím mraky práce a mraky zodpovědností dobrovolníků, prostě dva měsíce se připravovaly věci. Ale... Vás napadlo dát dohromady zrovna takovou skupinu jako Volené zástupce a novináře? Tak ten nápad je celkem přirozený, oni spolu komunikují, oni se potřebují, oni spolu žijou. A žijou spolu v kancelářích a žijou spolu na tiskových konferencích, které jich všude možně. Ale nikde v republice nikoho nenapadlo, ať si to spolu dají ve sportovním klání, jakéhokoliv kalibru, ať je to lyžování nebo cokoliv. A přitom si samozřejmě můžou, tam srdcařsky zabojujou, ale přitom si samozřejmě můžou probrat svoje věci a navážou si, kromě těch formálních, taky neformální vztahy. Taktika byla dojet a ve zdraví. A o umístění nejde. Pro mě to byl krásný den strávený mezi přáteli a čistě při sportu. Moc jsem tomu vděčná. A váhala jste třeba, když jste se sem nějak přihlašovala, jestli máte to zkusit nebo nemáte zkusit? Tak já když ležuju, tak ležuju pro radost, když pěškuju, když si jezduju. A samozřejmě jsem váhala. Ale musím říct, že Pavel Policar je doslova, jak ho nazval, musí říct blázen, ale kdo bude tak lidi vyhecovat, že se mu nedá říct ne. Závody na Šacberku novináři versus politici máme za sebou. Kulturní magazín Zoom skončil na třetím místě. Není to sice zlato jako minule, ale konkurence byla opravdu vysoká a můžu vás ujistit, že žádná novinářka v ženské kategorii nás nepředjela. Takže jsme prostě jedničky. Kluci z havlíčkobrodské rockové kapely Elbrka spokřtili hned z kraje letošního roku své třetí album s názvem Banality. Tak kluci, křest nový desky je za váma, jak jste si to tady v oku užili? No my každopádně maximálně jsme si to užili, protože narození takového miminka, jako je naše nové CDčko, se musí pořádně oslavit a Mejdan určitě bude pokračovat. Jestli byste ji mohli nějak představit? Rozhodně není stará, to je na tomto podstatný. Nicméně klip na YouTubečku pro křídlovku běží, písnička na CDčku je taky, je tam spousta krásných písniček, mimo jiné máme krásnou novinku, krásný přírůstek tady. Štěstí tam taky nebude vidět. Kolegyně Hanička, která zpívá dvě písničky s náma jako takový host. Právě na toho hosta jsem se chtěl zeptat, protože vy jste na tomhletom křestu představili i takovou novinku ve vaší kapele, a to slečnu, které jste se dlouho bránili, co vím. Tak čím to? No tak jako já bych to řekl, takže kapela zůstává pořád stejná, jako Hanička jenom jako host. Je teda velice příjemný host, jako jsme rádi, když za náma zajde takhle do zkušeného, ona nám tam uklidí občas, já to nemám teda moc rád, ale jinak jako ten základ je pořád stejný, jako to je samčí osazenstvo. Jako. Takže dneska zvala nějak tu partu, nebo naopak? Ano, to vůbec ne. Je to taková, troufám si říct, nová Eva Farná. Tak jak těžký bylo jí najít? Úplně lehký, my jsme jí potkali na cestě mezi Jihlavou a Brodem, ona stála u krajnice, stopovala, byla normálně oblečená, nebyla to žádná jakoby taková, jo? Víš co myslím? Ale prostě vzali jsme jí do auta a ona tam začala zpívat, protože byla hrozně nalitá.
No a docela to šlo, jako bych řekl. Ale myslím si jinak, že je lepší než Eva Parná. A vydrželi to až do dneška. Tu nalití to... i to zpívání, no. Tak prosím tě, jaký to je s klukama? Je to strašně super a vůbec jim teda neuklízím, protože on by mě pak Pavka neměl rád. Zajímalo by mě čtyři kluci, tak vybrali si oni tebe nebo ty je? To je otázka, no jsou to všichni moji kluci. To se kterým z nich chodíš nebo který po tobě tak nejvíc pálí? Se všema chodím. Zkušebně. Žádný po mně nepálí, s žádným nechodím. Ano, pojďte trošku podpoříte nás. A je to doma, to je různé. Diamond Club našel v lednu svou superstar. Každý si mohl vybrat song podle svého přání a poté ho před publikem zaspíval. Na vítěze čekala konzumačka na bar v hodnotě 1000 korun. Já vás právě vítám z Diamondu, kde právě probíhala soutěž Diamond hledá superstar a já tady mám mezi sebou dva vítěze. No a já s nima teď natočím krátký rozhovor, tak doufám, že se mi to povede. Vy jste zpívali písničku Hrobaře, tak jak jste se právě k tady té písničce vůbec odhodlali pro zrovna tuhletu písničku? Já bych řekl, že s kolegou ten seznam, co tam měli, tak to tam projížděli. Jsme si jen tak, co bychom na Mátkovi mohli zaspívat. A prostě jak jsme tam viděli Hrobaře, tak jsme se podívali na sebe a dáme Hrobaře a dali jsme Hrobaře. Ten zpěv je pro vás radost, nebo jste to udělali čistě jenom proto, abyste vyhráli? Tak určitě je radost, zábava a výhru jsme ani nečekali. Vy jste tady vyhráli, tak jak teď tu výhru utratíte? Složitá otázka, ale já myslím, že jako každý jiný, prostě tady s kolegou s Pepou půjdeme na bar, tak to roztočíme, pozveme kamarády a užijeme si večer. Naše redaktorka Lenka patří opravdu ke sportovním nadšencům. O prvním únorovém víkendu se procvičá v sebeobraně a my jsme s kamerou byli u toho. První únorový víkend jsme vyrazili na kurz sebeobrany. Je to pěkná makačka, ale rozhodně to stojí za to. Tak jak vás vůbec napadlo pořádat kurz sebeobrany a proč, nebo kolikátý už je to ročník? To je ročník asi čtvrtý, myslím, že? V podstatě karate, který cvičíme, okinavský styl karate je sebeobrana jako sama o sobě, ale hodně lidí je takový mystifikovaný z televize, z filmu, akčních a podobně, že to obnáší pro ně nedostupný akrobatický cviky, náročný na pohyblivost a podobně, takže to takový, ta kurz sebeobrany je takový mít násilnější přístup k tomuhle způsobu cvičení. A proč si myslíte, že je důležité, aby se sem lidi přihlásili? V dnešním životě se každý pohybuje tak, jak pohybuje. Informace ze zpráv a podobných dalších těch nepříjemných, negativních záležitostí určitě má každý víc než já, takže to je na nich. A když se sem teda někdo přihlásí, tak co od toho může očekávat? Když to vezmu podle těch částí čtyřech, nebo těch lekcí, tak pátek večer proběhly základní techniky, kde hlavní náplní bylo vyzkoušet si základní techniky, údery, kopy a podobně věci, vyzkoušet si to do terčů, do lap. Další dopoledne byla zaměřena techniky vyprošťování se z držení úchopů a podobných věcí, odpoledne zase obrany proti úderům, kopům. Závěrečná lekce je takový
boj na zemi, to znamená dostat se z různých držení na zemi a plus využití různých předmětů. Tak co vás přimělo přihlásit se sem na sebeobranu a jak to tady vlastně probíhá, jak jste s tím spokojený a jak se vám tady daří? Zajímalo mě, co to obnáší. Chtěla jsem vědět, co to je, protože jsem o tom slyšela různý takový historky a nevěřila jsem tomu. Tak jsem se přišla přesvědčit na vlastní kůži. A nikdo jiný nesehnala, tak si zala mě. Tak na sebeobraně mě přeměl, že já vlastně běžně chodím na karate už hromadu let a když nám vlastně trenér řekl o té sebeobraně, takže jsem to brala jako jasnou věc a přihlásila jsem se. A myslíš si, že tu sebeobranu nějak do budoucna využiješ ve svém životě? Tak kdyby mě někdo přepadl, tak určitě bych se snažila ji využít snad dobře, no. Snad se mi nic takového nestane. Tento díl magazínu Zoom je u konce. Nezapomeňte ale, že můžete sledovat online informace z kulturního života v Havlíčkově Brodě a jeho okolí na magazín Zoom.cz nebo na Facebooku. Mějte se fajn.